Ve vašem energetickém jádru, které běží středem vašeho těla, jsou uloženy nesmírné a nepředstavitelné léčivé síly. Jsou to síly, které proudí z těchto míst ven a spolupracují se všemi vašimi energetickými i tělesnými systémy, stejně jako s vaším imunitním systémem. Jsem Prune Harris, expert v práci s energií lidského těla. Od narození vidím energie a ve své klinické praxi jsem přes 20 let pracovala s mnoha tisíci lidí, abych je naučila probudit jejich vlastní přirozené léčivé síly. Pro každého z nás je důležité, abychom uměli tyto hluboko uložené léčivé síly ze svého energetického jádra uvolnit. Toto ošetření bude trvat několik minut a pokud se necítíte dobře, je pro vás zvláště vhodné, protože je opravdu velmi účinné. Můžete ho provádět i v leže v posteli. Podložte si ruce polštáři a provádějte ho mnohem déle než já v tomto videu. Ošetření můžete opakovat tak často, jak budete chtít. A klidně i po dobu delší než 20 minut. Je velmi jednoduché. Spojte palec, ukazováček a prostředníček kterékoliv ruky do špetky a lehce ji přitiskněte 2 až 3 cm pod pupík. Nemějte obavy z toho, že nenajdete správný bod, protože místo, se kterým budeme pracovat, má rozptyl asi 8 cm. Takže si vyberte místo, kde pro vás bude toto propojení nejpříjemnější. Druhou rukou vytvořte stejnou špetku a tu položte do středu své hrudní kosti, přibližně na úroveň bradavek nebo kousek nad nimi. Než budeme pokračovat, chci říct, že pokud trpíte bolestí hlavy, proveďte si ještě ošetření tlustého střeva z předešlého videa. Video číslo 2, které bolest hlavy odstraní a vám se pak bez bolesti hlavy díky tomuto cvičení podaří z vašeho energetického centra uvolnit mnohem více léčivé energie. Předpokládejme, že jste uvolnění, že buď ležíte v posteli nebo na pohovce, nebo pohodlně sedíte. Pokud můžete, tak si podložte ruce, abyste nemuseli držet paže nebo horní část těla svalovým napětím, ale abyste se naopak mohli hluboce uvolnit. Ideální by bylo, kdybyste teď leželi. U spodního bodu na podbřišku si napojujeme na místo, které je doslova baterií, zdrojem životní energie a Číňani ho nazývají prvním dantienem. Je to místo, kde je uložena energie vašeho fyzického těla. Prsty na hrudi se napojujeme na 2 důležité body. Jedním z nich je druhý střední dantien, který má za úkol distribuovat energii, kterou aktivujeme ve spodním dantienu, rozšířit ji do celého těla a všech orgánů. Současně je to bod, který aktivuje brzlík. A svůj brzlík teď potřebujeme proto, aby vám pomohl zharmonizovat a posílit váš imunitní systém. Uvolněte se, dýchejte zhluboka. A najděte si polohu, ve které budete moci tyto body držet a přesto se budete cítit uvolněně. Ještě jednou se zhluboka nadechneme a budeme pokračovat dál k další pozici prstů. Po několika minutách, čím déle, tím lépe, přesuneme prsty z druhého dantienu dál. U všech pozic, které budeme měnit, bude první ruka zůstávat stále na stejném místě, v bodě na podbříšku. Teď přesuneme horní ruku do středu hrdla, na místo, kde muži mají ohryzek. Jedná se o neuvěřitelně mocný energetický bod v těle. Tady spojujeme moře energie se štítnou žlázou, která má za úkol udržovat v našem systému energetickou rovnováhu a vitalitu.
Protože se jedná o místo ve středu hrdla, toto ošetření navozuje harmonii v celém našem energetickém systému a díky tomu dochází k harmonizaci celého našeho organismu. Opět, čím déle, tím lépe. Zhluboka přitom dýchejte a vydechujte. Prsty k tomuto místu přiložte velmi jemně. Pokud ležíte, uvolněte si bradu, můžete ležet i na boku a nezapomeňte, že jen pro stručnost tohoto videa držíme prsty v jednotlivých pozicích jen krátce, ale vy můžete na každé z těchto pozic zůstat 3, 5 nebo i více minut. Budete možná cítit tu hlubokou, regenerující léčivou energii, jak se skutečně začíná ve vašem organismu pohybovat. Sem tam se svým vědomím vraťte ke svému dechu. Dýchejte co nejhlouběji a stejně tak vydechujte. Ještě jednou se v této pozici pořádně nadechneme. Teď přesuneme prsty z hrdla k poslední pozici. Stiskněte mezi palec a prostředník kořen nosu tam, kde se nos napojuje na čelo a ukazováček jemně přitiskněte na třetí oko. Pokud vám to bude příjemné, můžete kořen nosu opravdu stisknout. Je to opět velmi mocný bod, jehož prostřednictvím se napojujete na své energetické jádro, které vede centrem vašeho těla a které je tím nejmocnějším místem našeho energetického systému, kde je uložen nekonečný zdroj té nejmocnější léčivé energie. Jedná se ale také o první body meridiánu, který ovládá náš nervový systém. Takže pokud oba body v kořenu nosu stisknete, dáváte svému nervovému systému signál, že může uvolnit všechno napětí. Díky tomuto uvolnění může tato mocná léčivá energie z vašeho jádra proudit volněji a silněji celým vaším tělem. Ještě jednou se zhluboka nadechněte a přejdeme k poslední pozici. Položte okraj své dlaně ke kořeni nosu. Dlaň přirozeně překryje vaše tělo a prsty nechte spočinout na hlavě přirozeně tam, kam dosednou. Projeďte přitom prsty skrze vlasy a dotýkejte se přímo pokožky. Tady, na dalších úrovních, uvolňujete ze svého systému tuto hlubokou léčivou energii, která vyvírá z nejhlubších úrovní vašeho energetického systému. Pokud sedíte, můžete si při tomto ošetření opřít hlavu o stůl nebo o kolena a pokud ležíte, podložte si paži tak, abyste dali svému tělu možnost se uvolnit a odpočívat. Aby vaším tělem mohla energie z vašeho energetického jádra volně proudit. Když pozoruji druhé, jak na sebe toto ošetření aplikují, odehrávají se v jejich energetickém systému opravdu velké věci. Jednou z nich je vzájemné propojování všech systémů a je jich opravdu hodně. Aby bylo tělo silné a odolné, musí pracovat v tomto vzájemném provázání. Systémy sami přesně ví, co je potřeba a jak mohou fungovat nejlépe, takže jakmile jim to díky tomuto ošetření umožníme, vidím přitom, jak se všechny systémy vrací zpět ke svým zdravým vzorcům a nastavením,
které vyvolávají rovnováhu, sílu, zdraví a vitalitu. I see all of those patterns beginning to find their way back into cohesion, into balance, so that you can find your biggest health, your biggest vitality. Pokud jste například nemocný a při tomto ošetření usnete, vůbec to nevadí. Není potřeba dokončit všechny pozice. Je možné si zvolit jen jednu z nich a všechny ostatní budou také reagovat. Pokud máte možnost takto ošetřit nemocné, kteří jsou v těžkém stavu, neuvěřitelným způsobem jim pomůžete infekci zvládnout. Držte se. If you would like more videos of really how to nurture yourself at this time, then come to my website, pruneharris.com. Bye-bye.